Nazdar. Tak nemožný se stalo možným. A já zase tuhle tu hru hraju, i když jsem říkal, že už ji nikdy hrát nebudu. Prostě mi to nedalo a když už jsem se dostal tak daleko, tak jsem si říkal, že to zkusím dohrát. Ale samozřejmě si nebudu nahrávat save. Protože pak bych to nemohl poslat jako rekord. Takže to zahraju zase úplně od začátku. A vsadím se, že toho budu litovat, jako jsem toho litoval minule, ale furt tam ve mně něco hlodá. Asi je to tím, že každý level úplně jiný o něčem jiným. Že to není furt to samý dokola, jako třeba Extreme Games 2, kde odjedete všechny tratě a už všechno jste viděli. Můžete to jet maximálně zase znovu, tady je to furt dál. Takže i když to není podle mě nějak extra dobrá hra, tak prostě mě to nějak nutí to furt hrát. Už jsem mohl hrát dávno 2-3 další hry a ne, furt budu hrát tohleto. Takže teďka opravdu ale naposled. Zkusím to prolítnout co nejrychleji, že si to vůbec prolítnu, asi zaseknu ještě někde dřív než minule určitě. Dám si tady slabější hudbu, protože hrozně řve. Ale celkově ta hlasitost není vyvážená, takže pak zase není slyšet nic ze hry. Tak třeba takhle to bude dobrý. Takže já si to dám takhle od začátku. Uvidím, jak mi to půjde, ale tohle už je opravdu poslední díl. Už nebude čtvrtý. I kdybych to nedohrál. A já mám takový pocit, že se nedostanu ani tam, kam jsem se dostal. Ale nevadí. Takže jdu na to. Zase nevím, co se čím dělá. Ježišmarja. Jsem úplně zapomněl, jak je to zalagovaný, ano. Jo, to jsou ty známý přehazování zbraní. Zastavíme. Nastoupí, já si to tady vyberu. Potřebuju to? Nevím, ale vem si to. Jo, potřebuju vlastně. Ještě jsem neskoumal ten lak, jestli je to opravdu emulátorem nebo tou hrou, ale já myslím, že je to tou hrou. No. Ono to má lak i tady. Když zmáčknu. Teď jsem nezmáčk. Že 3, 2, 1, teď. Tak to má lak. Tak to budu muset ještě proskoumat, no. Protože tohle to zatáčení, to je hrozný, já se nemůžu udržet ani na silnici. Přesto se rozhoduju furt to hrát. To je pech. Ale o to je to taky těžší. No samozřejmě může to být tou hrou. Když si potom zjistím, že ten lak tam být nemá, že je to jenom neduch, že to jde vyřešit. No tak, a potom je to úplně jinak hratelný, tak se opravdu zblázním. Tak takhle ne. Jestli bych někoho ukřižoval, tak to bude ten člověk, který dal do téhle hry tu možnost. No to není možnost, to je prostě zákon. Že když si něco vemu, nějakou zbraň, tak se mi to přepne na ní prostě. A tady bylo přece někde taková ulička, kam se mohl zajet a vzít si ještě jinou zbraň. Nebo to bylo tady. Nebo ještě vzít si toho Stingera znova. Tady to nebylo. Já už vím, kde to bylo. No, počkat, co je to tady? A nic. Já už myslím si, že vím. No už zase, už jsem to měl mít dávno. To vidět, ty tady zase blbnu. Ty lagy jsem měl vyřešit dřív. No, lidičky. Já nevím, proč jim furt říkám lidičky. Proč jim neříkám třeba vojáci. A můžu být rád, že jim neříkám třeba lidičíci. Tudy jsem přijel, tudy jsem myslím, že přijel. A tady vpravo je ten Stinger, který jsem zbytečně vystřelil a normálně bych jsem vůbec nemusel. Tak, tady si to sežeru. Tady bych mohl taky. Tak, kde je ten vrtulník? Tady furt někde lítá. Co to otočil jako mistr, vystřelím to, když to zaměřilo. Ne po něm, dobrý. No, můžu pokračovat dál. Takže tank mi uhnul z cesty. Tady těma se nebudu zdržovat, tady by měly být nějaký ty dva jeepové. Nebo ne?
Tady to musím přeskočit. Až tady jsou džípové. Netrefil jsem ani jednoho, ale to nevadí, já nemusím asi zabíjet. Kam je? On se úplně splašil. Tak. A je to. Ten lag se mi moc nelíbí. Začíná mi podezření, že je to tím emulátorem. A nebo to nemusí být ani emulátorem, jako, no vlastně, ani se nebudu podepisovat už. Jako tím, že to jede v softwarovém vykreslování, ta grafika. Kdyby to jelo v OpenGL, tak by to bylo mín náročný a možná bez lagu. Budu muset zkusit nějakou jinou hru. Jestli tam bude taky lag, a pak uvidím. Jestli jo, tak to budu muset řešit. Tak, tady tohle jsem vždycky udělal, no vždycky, dvakrát. A po druhý, ale to opravdu je divný, že by to šlo takhle blbě ovládat, to je prostě hruza. A hraju hru ve hře, a hraju ovládání a hru. A nemůžu si zatočit jenom tak, jak chci, já musím zatočit tak, prostě predikovat, jak se to přetočí, i když by se to normálně nepřetočil. No. A dostal jsem se s tím daleko. Tak jako já to se na to můžu vymluvit, že ta hra pro mě moc lehká, když jsem se mohl dát těžší obtížnost, to bych teda nechtěl vidět. Takže si to umyslně dělám těžší, no. Ne. Už mě to zaměřovalo něco, nebo bouchala ta bomba. Já jsem asi podminovaný, doteď to nevím. Ale tak nějak jsem to vytušil. A teď to asi nestihnu, když jsem jel blbě. Jsem objel jeden blok úplně zbytečně. 4 sekundy, jo. Málem mi to nevystačilo, ale... Už mi tam někdo něco říkal. Tady byl ještě mezi barákama takový ten... Nebo heď. Nepípej. To ještě není ono, ten mezi barákama, ten bude někde, já jsem nějaký úplně ztracený teďka. Si vůbec nepamatuju. Tuhle cestu, jo, tady je to mezi těma barákama. Tohle jsem myslel, tak. 8 z 12, aha. Já jsem myslel, že mi to nikdy nevypíše, a je tam na celý obrazovce jediná věc, co to je. Tyhoro, já to přežil. Zázrak. To jsem vůbec nečekal. Jsem se ještě rozjel. Oni tam dělají i vlak. Tady člověk jenom prosviští poti. Oni tam dělají i jízdu vlakem. A zvuk vlaku. Vůbec dělat nemuseli, že jo, takový detaily. To říkám, že ta hra je divná. Takový detaily tam jsou promakaný. Úplně zbytečně. A já teď jdu úplně zbytečně blbě. Jezdím tady teda divně, ne? Jsem chtěl zatočit, ale já budu zatáčet až tady. Tak, to je poslední, jo. Tak, to hodím do vody. A vyskočím, aby to asi vybouchlo samo. Tak. Takže já jsem to udělal na poprvé. No. Dobrý, jo. Tak sice mě to trochu vyřídilo více než předtím, ale jdeme dál. Quit replay, tohle mě vždycky děsí. Teď dám quit game nebo něco a konec. Nechci být agenta. A prvním. Jasný, jdeme dál. Co je tohleto? Ježišmarja, tohle. Nejhorší zatím. Tohle je asi nejhorší, který, tam budou zase štěrky, ježišmarja. A ty spawnující se lidičky, kterým můžu... Zase lidičky, žádný lidičky. Jsou to vojáci, i když to třeba nejsou vojáci od teďka. Si tady vezmu pár raketek, to mi stačí, tak, když jsi na to najel. Tak se mi to líbí. To je od
odprásknu, tebe odprásknu, tak hezky mi jezdí do rány. Tak se mi to líbí, ještě. Ty nebourej do mě, já tě stejně zabiju, no tak, už jsi tam poslední, teď mi to šlo hezky. Tak se mi to líbí. Tak, já se tady takhle rozjedu, otočím to přes ručku, nic neuvidím, to už víme. Tak. No, takhle kdyby mi to šlo, jenže teď začnou horší časy. Teď začnou ještěrky. Já si na ně vemu plnou životnost. Potom si vemu ještě nějaký rakety, jsem tady... A rakety vlastně vůbec nepotřebuji. Tak si je brát nebudu, když tak nějaký mám. Tak, tohle to odprásknu. Lekárnu nepotřebuju, ale já si stejně vemu, protože to stejně oběd nejde. Možná kdybych se držel hodně úzdí, jak by to šlo, ale koušet to nebudu, ale za to si tady vemu tady ten zápal. Když je pokosil, ano, už mi to asi nejde. Ale oni je minulém, mám dojem, ty lidi v těch let's playích je vůbec nekosej. Oni je prostě jenom nalákají tady na ty. Tak, takhle. Žádný vojáky vůbec neřešej, prostě nalákaj ještěrky. No, tak teď nic nevidím. Se blíží. Dobrý, tak to taky vyšlo rychle. Sakra, v tom budu ještě dobrý, ne? Ale ještě není konec. Ježíš, jsem si musel vzít tu blbost. Co to tady? Tak. Tohle jsem chtěl vyhodit. Když si nemu Stingera, bych odevřel vrata. Tak, jdeme dál na tu nejhorší část. Nebo nejhorší, co to vezme. Nejhorší mám možná za sebou už. Ale teďka tady s nima nebudu párat, jo, protože spěchám. No, tyhle bych mohl vykosit, protože ty se tady nespawnou znovu. Když neodjedu dost daleko. To všechno. Vypadá, že jo, a tam nechám. Tudy ne. Tam nechám, protože je zbytečný, jsou moc daleko. A byli by tam potom znova. Akorát by mě to stálo čas. A jdu na to, poslední fáze. Šahání na počítače, takže já tady všechny ošahám. Plnou životnost, co se mi snad ještě nestalo tady. To zase není tak úplně jednoduchý tady s tím tam zamířit. Tak. Konec, že by to bylo něco hrozně složitýho. Dokonce ani lékárnu si brát nemusím. Důležitější je pro mě tentokrát čas. Tohle jsem si teda vzal, protože už jsem tady byl. Si musím vzít samopal, kulomet, nebo prostě něco takového. Tak, to tady ty musím vykosit. Jak tady budou furt otravovat, tak. Tam ještě asi nějaký človíček bude. Nějaký voják, ale nevadí, oni to stejně nejsou vojáci. Teď mají nějaký montérky, nebo co to je? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, zase jedu, tam jsem nechal ještě jeden právě. 69, tyhle, tak, jak to foukne to auto vždycky. Rozhodně tuhle misi nechci dělat znova. Ať to nezmrvím. Tak, zase to odfouklo auto. Projedu tudy. Tudy jsem nikdy neprojížděl, to bylo těsný. Už jsem se bál, že rozbiju v okno a veme mě to. Jakože už chci odjet. To by byl průšvih, to bych to mohl dělat znova. Tak. A teďka projedu oknem, já to radši rozjedu. 30 sekund, víc než potřebuju. Mám dokonce i turbo, který nepotřebuju, protože tady není ani díra. Tak, no a poprvý, nejhorší level na poprvý. Tak jsem zvědavý, který bude další nejhorší. Well done, W7. It's good to see you. 67, jo, 100%, tak mi to šlo.
Quit replay, jdeme dál. No zatím mi to jde, ale stejně jsem nevymyslel, jak udělat tu poslední misi, kde jsem skončil. Hele, co to má znamenat? Jak to, že je tady video? Sice renderovaný. To bylo celý, jo. No, tak už jsem se chtěl radovat. Jdem dál, možná jsem to předtím nějak odmáčka, ani jsem to neviděl. Zničit. Aha, tohle jsem udělal minule na poprvé, tak tentokrát to neudělám. To byla asi nějaká náhoda, kde jsem byl asi dvakrát úplně na pokraji smrti a ještě jsem to dal. Tak to je vlastně úplně to samý, akorát že jiný. Šahám do kol. Nejhorší, že oni tady překážejí tyhle ty ostatní. Pak není místo, kudy se k němu dostat. Tak, to už má zničení. Potřebuji ještě tady to přední. Co děláš? Tak, přidej, přidej. Jak to, že jsem ho nedal ještě? Teď jsem ho skoro přiusmažil. Minus 14. Jste dobrý, ještě nemám do nikoho bourat. Tak, takže jedna strana je mrtvá. Teďka tu druhou. Tak jsem taky nějaký polomrtvý. Kde je? Pojeď. Co tam dělá? Ježíš, on se nějak rozjel. Jsem se bál o svůj život. Takže. Do prčic uhni. Jestli to je naštelu, tak tam bude ten druhý. Tak, trošku jsem mu to zničil, už mám půlku životnosti. Ještě by to chtěl, abych sebral někde. Co tady dělá? Abych sebral někde nějakou životnost. Jednu aspoň. Tyjo, tady je zrovna aut. Co to bylo? Zase mi hodili auto na hlavu. No, sorry, friend. Tak, ještě jedno kolo zadní. Už jenom zadní. Už je skoro po něm. Dobrý, tak taky na poprvý. Tak to není moc těžký, akorát hodně blokujou. A dávat pozor, aby mě nezničili, což teda jsem moc pozor nedával. Jsem se soustředil na to zastřelení těch kol. A pak najednou koukám, mám půlku. Takže, co teď? Dáte mi taky nějaký krátký videjko aspoň? Nedaj. Tak nevím, co to mělo být tamto, že to najednou bylo. Takže, Ježíš Maria, tak tohle bude navíckrát rozhodně. To je to ježdění tou džunglí. Není to náhodou s tím padákem? Ne, to myslím ještě není. Tohle ještě bez padáku, mám takový věc. Jdu na to. Tak to bude horší. 007, you've been discovered. It appears that the helicopter was attempting to impede your path by destroying the bridges strom. Tebe odbouchnu úplně. Získá, tak mám nula životnosti, tak se mi to líbí. To mám nejradši. Musím já vůbec spěchat. Musím. Jo, když je tam něco na čas. To já se neudržím na silnici vlastně. Ne, neudržím. Neudržím se na silnici, na rovině ani. A neseberu ani tu životnost, která tam byla. Tak, já jsem se minule zamotal tak, že jsem měl naspátek, ani jsem to nepoznal. No, není čemu se divit, jo. Tady v té orientaci, mě to hodí takový kus na začátek. Turbo.
Dobrý. Tak použil jsem ale turbo. Jsem trochu slabějiš. Co je? Co jsem dal? Restart mise. Tak. Už to začíná. Kdy mi začne ten čas? Nevím, proč si tady mám brát hned lékárnu. Když jsem ještě úplně naživu. Jsem si střelil do zad. It appears the helicopter is attempting to impede your path by destroying the bridges up ahead. Keep in front of him or you'll be forced to find detours, which will cost you. Prostě ho netrefím, on mě vytlačí z té životnosti. Tady stejně vyjede úplně mimo. Au, to jsem trefil hezký strom. Jsem vyskočil někam na střechu. Už je tady zase. Už mám zase mnoho životnosti, takže je to dobrý. To jsem přesně chtěl. To je celý mým cílem vždycky. Mít co nejméně životnosti. Protože pak je to teprve zábava. Jak by to dal každý. Musím se na něco vymluvit, no. Ježišmane. Jak mě to vyděsilo, ta zatáčka. Tam chci. Doufám, že jsem nic neminul. Tady je nějaký turbo, takže si ho použiju. Mně se zdá, že to nejde minout, ta věc, co mám sebrat na tom mostě vždycky, ale moc tomu nevěřím, že by to nešlo. Tak, konečně jsem si vzal aspoň jednu lékárnu z pěti. Ježiš, Stinger, to znamená, že tady budu něco zaměřovat. Léť ne, ještě já musím ubrat, já musím pustit plyn, než ten Stinger tam doletí. Já jsem je nezabil, oni po mně půjdou. Lékárna, to bylo zákeřný. Lékárna, ale nebyla tam zatáčka, přitom to vypadalo jako že jo. To není dobrý. Tak, jak jsem ztratil hromadu času. Jsem použil turbo, bylo to vůbec poznat. Takže ne. To jako mám mít čas si tam ještě něco sbírat. Nemyslej vážně. No, 3, 2. Jedná, teď mi to bouchne a spadnu. No to vím. Stačilo je doleva v oběd to a byl by konec, už bych to měl. A teď jsem měl ještě 20 sekund, ono mi to pak nějak zkrátilo, nebo co? Co jsem to dal? Jsem dal quit replay. A to je jedno, já můžu začít stejně odsaď, akorát to musí znovu načítat. Tak takhle ne. Jo, kdybych neměl těch 20 sekund před chvílí, tak bych ještě se snažil to v oběd. A já jsem si říkal, mám 20 sekund, to stihnu, nepukám červený. 3, 2, 1, konec. To dávej ten bordel. Tak teď jsem se nevzal Stingera. Ještě jsem zůstal na střeše, takže si budu teď. Zničí to i mě. No tak tohle je přesně ukázka toho, jak... No tak já to musím obět. Že ono to bouchne. Tak potom já to musím takhle obět a vůbec nic se nestane, vůbec to nemusím mít na čas, akorát asi budu mít horší skóre. Já nevím, co tady blbnu. Jdu do obědu. Já nemám rakety. Jenže, zase na druhou stranu. Já to pak neseberu, že jo? Já mám sebrat 4. Když ono je to jenom na mostě, tam mina, nebo co to je. Ale to asi nevadí, to jo. Když to vybouchne, tak to asi jako kdybych to sebral. Kdo ví. Bouchne pod nohama, no. Tak já nevím, co ten čas dělá. Buď tady utíká čas nějak úplně jinak. A nebo to podvádí. Se schválně... Že já se nepodívám, protože se tak soustředím na misi, že nevidím nic. Nevím, že mám chvíli času. A ten lak, to by mě teda zajímalo. Protože to je úplně nehratelné.
007, you've been discovered. Do prčic. It appears the helicopter is attempting to impede your path by destroying the bridges up ahead. Keep in front of him or you'll be forced to find detours, which will cost you valuable time. Abych si dal klidně jiný pohled, ale... Show some respect for the car. Get moving. Tak to jestli nedopadlo moc líp. Minule jsem to zkoušel omylem. Proč jsem si to vzal? Na škodu to není, když je zrovna klid to vyhodit. Ono to stejně pravděpodobně tomu autu za mnou nic neudělá, i když by mělo. Bylo tam, myslím, zpomalit, nebo něco takového jsem o tom čet. Tak mám 12 sekund, tak asi opravdu. To bylo správně, no, 20 sekund. Vypadni. 15 sekund. Čili to 11, to stihnu. No, je to bylo v pohodě. No ještě mi zbývá jedno, poslední. 37 sekund. Úplně hodně času, ale nevím, kde to bude, než tam dojedu, tak se ještě setkám, vysekám to. Zatáčí, jak když to nezatáčí, já nevím. Ještě, že ta raketa nemůže trefit mě. Bych sám sebe sestřelil, jako minule. Takže to jsem jenom rychle dojel k tomu. To jsem se asi nesestřelil. Ale bouchlo mi to v ksichtě. Bouchlo to přímo v tu dobu, kdy jsem dojel k tomu stromu. 10 sekund, no takže to nestíhám. Prčic! Jsem to chtěl stihnout, to bych stihnul 10 sekund. No tak já to zkusím opět. No. Tentokrát jsem se asi zbytečně bál. A zase to mám na čas, ještě něco chtěj, sakra. Co chcete? Nějaká kámička, to ani nepotřebuju teď. A mám plno. 9. Použiju turbo. No to je tady. Ty vodu, to bylo těsný. Ještě jim to nestačí. Už tady na čas. Jo, mám zajet do toho nákladňáku. To je tady. Tudy tam asi nezajedu, samozřejmě. Vyjedu tady okolo baráčku. Jsem to střihnul moc. Tak zaparkuju. Hotovo. Doufám, že na 50. No, proto. Takže já to teďka takhle. Quit replay. Nebudu nic mačkat, ať je filmeček, který tam nebyl. A není tam. No prostě nevím, kde se tam vzal tamten. Takže další. Jo, tohle je s těma buldozerama. Ty jsou naštěstí hodný, že si tam jezdí jenom tak sami pro sebe. Jenom když jsem moc blízko, tak ke mně přijedou a snaží se mě odstačit a ani mě moc nepoškodzujou. Takže to by zase nemusel být úplně takový problém. Akorát, že je to takový... nepraktický. V době se k tomu tady musím vojáky sejmout, jinak sejmou oni mě, na rozdíl od těch buldozerů. Tak. Sejmou jenom dva, ale jich je tam mnohem víc, no. Jsem to nepodmiloval. Buldozer tam nepřilít. Tady musím přesto pokropit. Myslím, že se ani možná je vykašlu, ale zabil jsem ho, nebo ne? Nezabil. To bych taky musel střílet třeba. Tady ještě něco běhá. Tak. Mohlo být všechno, ne? Nemohlo. Ne, prostě tady se do něčeho trefit tady v té hře. Nebylo ještě něco hnědýho, kde je? Než je. To je do mě než je. Tak co je? Ale ten někde byl? Tak, se na něj vykašlu. Hodím sem bombu. Tak, chcem hodit taky bombu.
Nice job, 007. Only 9 mines remaining. Tohle už si můžu vzít teďka. Do prčic, co to je? Hlavně mě nezabíjejte. No, minule jsem nevíbil, jak jsem konečně přišel, jak tohle mám udělat. Přišel na to. Tak jsem to úspěšně dodělal. Radoval jsem se. A ono mi to dalo pod 50%, musel jsem to dělat znovu. Já furt držím. A jenom takhle se snažím projet, abych mohl hned zdrhat. Tady to taky zkusím udělat tak. Tu, teď jsem to aktivoval hodně rychle. Teď jsem to neaktivoval teďka. Teď se mi to nepovedlo. Kolik jich tam je ještě hodně. Jak to doprčit, jsem byl moc rychlej. Moc rychle jsem to projel, jenže tady se nedá jet pořádně pomalu. Ne, prostě ne. No tak, už ale. Tak, no. Good work, 007. Only 4 mines left. Já jsem utíkal hodně daleko, aby mě to málo ožehlo. Teďka si moc pozor nedávám. Ještě 3. Ne. To já jsem si říkal, tak hezky to mám tady teďka. Možná musím znova zmáčknout. Možná to má nějaký timeout, to vypadá, že jo? Good work, 007. Only 2 mines left. 2 mines, jo, nebo co, mines, tohle, že jsou nějaký miny. Jsou přece žádný miny. No, on se to asi resetne, já když dlouho držím a pak tam přijedu, tak už to nereaguje na to, že držím. Tak se to neaktivuje, musím pustit a znovu zmáčknout a držet. Tak teď musím sejmout pár těch stanů, ale já to musím udělat chytře. Teď se trefím nějakou zem, ne, jak mám ve zvyku. No, tak jsem to chytře netrefil. Takže jeden Stinger. Takže mám půlku životnosti, co se mi zase stalo. Mě to zabíjí na takovou dálku? Co má být? Jaký radioaktivní stany nebo co? Mám jeden Stinger. Jsou normální. No i takhle mě to ožehne. A tohle mě musí dát 2 stingry, takže to nemi dá žádnej. Mi chcete říct, že to budu hrát znova. Jak to, že mám jeden stinger? Tady jich prostě víc nebylo, tak co po mě chcete? Tohle zničí. No ještě potřebuji jeden. Jsou dobrý. No, se tady ještě projedu. Řekl bych, že mi to bude úplně k ničemu. No tak to já to můžu opakovat. Člověk se to tady snaží jak blbec. Může to dělat znova, protože hra mu nedala 2 stingry, který mu má dát. Dobrý, no. No já to tady můžu ještě tady. Jako, to je úplně zbytečně. Teď to zamířím. Vím, že to mi fail nemise. Oni to zničili. Oni to ani nezničili, on ten vrtulník se vyboural. Jo, ona ho sestřela ta věž, kterou jsem nezničil. No. Ale já ji nemůžu zničit. Když mi nedají 2 stingry, tak jako, co po mně chtějí potom? Start mise. Takže tohle nebyla moje chyba, aspoň doufám. Nevím, jak by to mohla být moje chyba tohle. Ty animace jsou opravdu super. Těch lidí, jak umírají. Ježíš, nebagruj do mě. Jak se vlastně řekne buldozeru, aby nebuldozeroval?
Nebuldozeruj do mě. To si nikdo nikdy neřekl. Ještě nechci. Ještě to tady potřebuji vyčistit od hněda. Kde jsou ty? Tady je něco hnědýho. Ježíši, musíš do mě rejpat. Radši si tady buldozeruj. Aby to tady bylo pořádně rovný, abych nestřihl rakety do země. Tak, teď je podle mě všechno vyčištěný. On nedá pokoj. Tak ten timeout je asi zřejmě větší, než jsem si myslel. Taky musím být dost blízko, že? Proč? Konečně. Tak to se taky nepovedlo. Ne. Ale já odsaď neodjedu, dokud to nepodmínu. Říkám, že odsaď neodjedu. Proč si tak asi odjedu, no? Buldozery mě překvapili, přemluvili, jsem chtěl říct. Překvapili taky. No konečně, myslím, že mi to nefunguje. No minule mi to šlo tak krásně, až jsem se divil. Já musím být, stojím asi blbě, nebo já nevím, když je to taky takhle na půl nebo na tři čtvrtě vevnitř, kam ani nemůžu. Tohle to vymýšlím. No konečně. Ještě to sebere hromadu životnosti. Nice job. Co to bylo? Ježiši Maria, mám rakety, pane bože. To se začíná. Jak to? Teď jsem to úplně tam půl hodiny držel. Držím. A pryč. A někdo do mě pifnul nějaký človíček. Ne, voják. Mám najít medical kit, tak já ho jdu hledat. Jenže tady ho chrání bludík. Dokonce dva. Ale nevšimli si mě, jsem nenápadný. A když už jsem tady, tak tady můžu střelit párkrát do země. Už mi to došlo. No, tak tady je vždycky tohleto, ten laser, myslím. Lékárničku, to se nehodí, jsem přesně chtěl. Někdo tam do mě pifa, no asi zavraždím. No, takový dojem. Proč zase nemám to, co potřebuju? Pryč. Nemůžu taky trošku počkat, až já odjedu. Final, jo, nebo co to? Už jsem to slyšel. Tam bourá do baráku. Asi hraje se mnou už. Tak, teď mám najít Stingry. Takže Stingry najdu tak, že je nenajdu. Ještě žádný nemám, takže už jsme zase ve stejné situaci. A? Jeden nebo dva? Jeden. Čas jsou dva. A ty, to ať mi dá dva. To nebyl? Jak to, že mám jeden furt? Chápete to někdo? Nebo tam to nebyl Stinger? Byl, ne? Já jsem z toho vělen. No já ho radši tady odpálím na tohle.
Dělal jsem to, co nemám rád, že někam vystřelím a nepodívám se, jak to bouchne. No dobrý, jsem zachráněn. Tak ještě bych si mohl vzít nějakou lékárnu, ano, aby stačilo. Dokonce dvě, paráda. Tak, teď si vemu Stingera, odprásknu toto. Tak, teď to tady nadizajnuju. We're waiting on your signal, boss. Tak, musím zdehnout. Oni tady drží bulldozer, to je dobrý. Tak oni to tam odprásknou. Teď to mám na čas, potřebuji vyzvednout tady toho prďolu. Tak, a teď jenom zdehnout. By měl být problém, pokud James Bond dokáže rychle zařadit. No, ty tam zbombardujou pole. A nedávejte mi pod 50%. Když to než se setmí ten obráz, to je jaký dobá, no. No. Mission failed. Si dělají srandu. Rather than paying attention, I can just imagine you getting carried away playing with all the bells and whistles. Tak znova, no. Proč ne? Znova. Všechno jsem měl správně, ale už to neřeknou, nazdar. Udělej to znova, úplně stejně, ale líp. Nevím, jak líp teda. Tak to jdu dělat znova, protože je to hrozná záloha, desetkrát se tady štelovat k těm... Nevím ani k čemu, ani co to je. Aktivovat to tak, že to musím držet. No, ono by nestačilo, že bych to zmáčknul, že bych jenom prosvištěl a zmáčknul to. Ne, já to musím držet. Si úplně zastavím. A pak zase, než se rozjedu, jak mě to ožehne. Ani mi nedají čas utíct. No, co mi zbývá? Sám jsem si to vybral. Mohl jsem hrát teď úplně jiný hry. Ale ne, já si vyberu tohle. To je ještě dobrý, tady aspoň vím, co mám dělat a jak to udělat, že to není úplně o náhodě, i když jako tohle to nevím teda, vlastně si stupnu úplně tím nejblbějším způsobem, jakým to existuje, odsaď odjet na zpátečku. Já, pryč. Aspoň, že ty buldozéři tolik neotravujou. Tady byl ještě. A nebyly tady dva. Takhle čistě náhodou. Není tam něco hnědýho. Asi se mi to zdálo. Tak, co tady s tím? Jo, tak to bych opravdu... Bych nečekal, že tuhle hru budu hrát tolikrát. Úplně od začátku, ještě se budu snažit to dohrát. A dobrovolně. Divím se sám sobě. Ale je vidět, aspoň, že kdybych tu hru měl tenkrát, tak je to prostě hratelná hra. Na rozdíl od jiných, který už tolik hratelný nejsou. Víc jsem tam viděl něco hnědýho, ale radši se vám životnost. Nic hnědýho mě nezajímá. Ježišmarja, vem si to. Proč mi dají vždycky nějakou plečku, která než se rozjede? On jsem si mohl taky vzít tu lékárnu, když jsem ji měl po cestě. Dobrovolně přibrzdím, ještě když utíkám. Za to budou určitě bonusové body. Se mi to povíst tak krásně, ale ta lékárnička, jo, oni jsou tam ještě je tam jeden. Ta lékárnička mě tam tak lákala, že jsem musel... Tam jsou rakety.
Nice job, 007. Only one mine remaining. Jeden zbývá, to je tohle. Ne, takhle to neaktivuju, musím prostě blíž. Tak. Nakonec zjistím, že když jsem opravdu v prostřed, tak stačí jenom zmáčknout, ne, já nemusím držet. Ale to asi ne, to asi nezjistím. Jestli to teďka přežiju a dokončím, tak už to rozhodně nezjistím, protože už to nikdy hrát nebudu. Tentokrát ale doopravdy. Proč mě to na takovou dálku zabíjí, to by mě teda opravdu zajímalo. Normálně mě ty rakety snad na takovou dálku nezabíjejí. Lékárna, laser. Ten Stinger radši hned použiju, kdyby mi nechtěli náhodou zvýšit počet. Jako minulé jsem měl pocit, že to tam něco takového dělalo. Tak jsem se taky mohl zapamatovat, v kterém tom stanu ten Stinger je. A mám dojem, že to tam bude furt stejně. No já už nemám. Nemám rakety, takže to musím rozjet. Tady byl, takže to, tohle už jsem nemusel rozjíždět. Odpálím, tak. Objective attained, 007. Trošku potřebuji potom utíct. We're waiting on your signal, boss. Zrovna teď, když potřebuji tady být sám, tak se naskytne vždycky budík. A dokonce dva. James Bond, that must be you. Pojď ty blbe, ježiš, to je vůl, on si tady vykračuje. Myslím, mě tady buldozeři zablokují. No, jdu pryč, dobrý, tady už jsem v bezpečí. No, skoro 5600, tak se jim jsem zvědavý, kolik mi dají procent. Jestli to bude pod 50, tak už opravdu nevím. Well done, 54, uf. Rychle pryč, restart, ne, quit, replay. Ah. Tak, teď bude to s tím padákem, anebo to s tou security kamerou. Jo. Tak to je ten závod s padákem. To jsem udělal ani nevím jak, v poslední mikrosekundě jsem hodil padák, který jsem sebral. Tak tohle není dobrá mise. Nejhorší je, že musím trefit všechny ty bíkny. Se kterýma jsem teda nakonec neměl takový problém. Problém byl vždycky někde úplně jinde. Pokud teda jsem to neminul hned někde na začátku. A nebo jsem netrefil takhle tank blbej, že jo? A už nikdy neduženu toho, kdo je přede mnou. Tu asasinku. Tak sválně zkusím to, jestli je šance ji vůbec dohnat. Když se tady takhle zaseknu, abych věděl pro příště. Jestli vůbec jako ukážu mít nějakou šanci, stejně budu. Ale já ji tam vidím, já ji doháním. Sakra, ono je to možný. No toto já můžu střílet dokonce, nevím teda, jestli to k něčemu je. Co tam dělá? Parašutisti, tam má nějaký výsadek. Já jdu na max, mě už to víc nejede. Většinou v takovýchhlech hrách to furt řadí. Sakra, jsem tady ubral plyn, to není dobrý. Když ho neuberu, tak to dopadne takhle, no. Takže asi ho musím ubírat. No. Enjoy your Sunday drive. Jo, kdybych ubral ten plyn, tak bych to možná i dal. Teďka už ji nedoženu. Mám takový dojem. Můžu to zkusit. Teď jsem zase ubral moc. Počkat. Já jsem... Uf. Já jsem si ten padák přepnul, já jsem totiž neviděl, že jsem ho sebral, myslel, že to beacon.
Teď jsem si říkal, že sakra, jsem skočil dolů, nemám padák. A ještě jsem si stihnul přepnout zbraň a zjistil jsem, že padák mám a ještě jsem to stihl hodit. Tak to byla úplná halus. A skvěle. Tak dobrý jsem. Se dvakrát nechal ještě předjet. Takže na poprvý paráda. Doufám, že jsem dal správnou volbu. Ale ono to tady nevadí, kdybych to kvitnul, tak můžu pokračovat odsaď. 95% první. A teď je security kamera. To bude na dílu. Ale tohle mi nepřišlo tak. Tohle mi přišla asi nejzajímavější mise a ani ne tak těžká. Kor, když se člověk dívá krz tu rozbitou kameru. Takže já jedu na... Jedu. Moment. Ježiš, musím sebrat ty mini. Aha. Teď to vidím přes ručku a tady docela to auto se chová i tak hezky. Já reálně, zdá se mi, že... Pokud zrovna někam nepadá. Zdá se mi, že i líp než normálně. Přes tu ručku, jak to krásně můžu otočit. Normálně to přes ručku skoro neotočím. Takže já ty mini teďka... Ježišmarja, no tohle je to, co se mi tak strašně líbilo a takhle to dopadá. A ty mini totiž můžu omylem hodit i vedle a pak je musím sebrat. A to mi bere... skóre. Tak... No, jako kdybych to obešel pešky, jak to bude stokrát rychlejší. Nejspíš, no já tam už nic nevidím, přepněte mě. Tak. Ale tenhle ten čas bych si mohl vzít. Myslím, že to přidává 20 sekund. To tam fusnul z okna. Co je? Zase nějaká rozbitá kamera. Ježíš, já to začínám házet něčím jiným. Protože tady používám ručku, tak najednou to začínám házet ručku. No, jsem to hodil blbě. Potřebuji sebrat. Sebral jsem to. To pak bude chybět, jestli ne. Vypadá, že jo. Tak, tam vzadu jsem viděl něco. Ne, to je ta blbá kamera. Teďka ještě musím podle radaru za červenou tečkou. Teďka to bude tady někde. Jo, to je tady nahoře. Co to je? Nevidím. Nechcete mi dát nějakou jinou kameru? No, hurá. Takže tohle. Objective attained. OK, exit, to je dobrý. Jenže já bych potřeboval tohle, bych potřeboval se nastavit jako první, protože pak tady odseď odjet, to je peklo. A já potřebuji 30 sekund na to mám, už se začínám bát. You don't have much time left, 007. 20 sekund. Začíná to být kritický. Když já jdu proti kameře, tak jako co mám dělat, když tam nic nevidím. Ne, nepřepnou mi tu kameru prostě. Tak jako já potřebuji do cíle a oni mi dali kamery proti mě, no, a proti mě samej ten. Samá překážka, do který bourám, no. Tak děkuju moc, no. Zrovna tohle jako lehký. Já si můžu vybrat, který chci podminovat na začátku, jenže já nevím, kde je tam ten tady na tom blbým skokánku, nebo co to je tohleto. Musím koukat, kdybych to náhodou někde viděl. Tamhle určitě něco bude. No, tady takhle kravsky. Proti mě je ta kamera vždycky.
bych si aspoň mohl ručně přepínat. Tady to je. Ne, tady to není, tam je jenom čas na tom. Tamhle to je. Teď na vás vyzraju. Že mi to pokaždý dá jinou tu kameru. Bych čekal, že jsou... Zase to házím kolečkem. Tak. Tady ten čas si brát nebudu, protože kdybych si ho bral, tak vypadí to na 20 sekund jenom na to, abych si ho vzal. Já jedu někam do jo, tam je čas, takže tenhle čas si vemu. Ten jo, tady to oběru takhle. Něco jsem přijel, zabilo mě to. Začínám se bát. Teďka zase ještě na něco najedu omylem. Stane se mi to osudně. Nevím, že jsem najel asi na to malý autíčko, nebo já nevím, proč tam jezdí. Hleda proto, abych na něj najel a ono vybouchlo. Jestli se to stane ještě jednou. Přede mnou má být poslední. To všechno. Není. Ještě jeden. Tak je nespravedlivý, že já mám nejvíc času teďka. A pak mi ho to všechen sebere. A dá mi to jenom nějak míň času. Tady, ježíš, dejte mi jinou kameru, proboha. Ať to autíčko jede pryč. Ne, takhle to neaktivuju, musím trošku víc z boku. Tak. Teď musím najít ten exit. Ne, já jsem u něj. No, konečně nějaká spravedlnost. Vypadni, tady jedu já. Taky vypadni, tady jedu já. Ježišmarja, kolik jich tady je. Všichni vypadněte a už mi přepněte tu kameru. Ty jdi pryč, já jsem tady na řadě, tak doufám, že mě vemou. The security system has detected something and is starting to cause interference on your display. You don't have much time, 007. Už jsem se lek. Všechno se vybouchne. Tak. Takže pokračuju dál. Ježišmarja, už jdu hodinu. Jsem si říkal, že to jde docela rychle. Very impressive, James. Jak se to skóre zastavilo na 48 nebo kolik. To mi nedělejte. Tak. No a tady jsem skončil, ne? Tady v tom. Louisiana. Mám dojem, že jo? Co to je? Jaký červený kolo? To neznám. No, ne. Jo, to je s tou lodí. Tak tady jsem skončil, tohle už jsem neudělal, takže to jsem zvědavý teda na sebe. Co s tím vymyslím? Protože tady toho moc nevymyslím. Tady musím jenom použít moje nejlepší řidičské schopnosti a nevím, co dál. Tak, nejezdí do těch cest, kde jsou zábrany. Ale tady jsem zrovna měl jet. Si myslím, to je taková zkratka. Proč nic, tady jdu úplně příkopem. No tak asi je jasný, jak to dopadne. No, tak takhle jsem teda nečekal, že to dopadne poprvé, dobře. To je překvapení i pro mě. Takže prvním tou zkratkou jet. První jo. Restart mission. Tak, první zkratkou krz barák. Chci. Ale to je asi tak všechno zatím. Mě přidávat do zatáčky, ano, to se taky hodilo. Tady použít trošku turba. Tak. Teď jedu ale po druhé straně, to jsem úplně nezvyklý. No, mě to vlastně jedno, po jaký straně jedu, stejně to neumím po žádný. Se mohu vrátit, ale nechci. Já nevím, kde je ta loď. Tady můžu klidně stát, já mám času dost, jo.
To je konec mapy, kam jsem to zprobál dojel. To nikam nevede. Ježišmarja. Kam jsem to jel? Mě bylo divný, že už po mně nestřílí ani. To já nevím, kam jsem to dojel, pro boha, restart. Tak já nevím, kudy mám jít už. Myslel jsem si, že krstem barák. Můžu jen, že jsem krstem barák vždycky jezdil. Takhle jsem jel. Tady jsem tohle sebral, což mám sbírat. Mám jít sem? Asi. No, už vypadá líp. Pořád mi padají hlavu bomby, jak je to dobré. Použiju to bo, ať je sranda. Lékárna, to jsem si mohl vzít. Jau, takhle brzo umřu. Teda moc krát jsem neumřel. Spíš jsem se vždycky zabil. No tak teďka umřu, no, protože se mi to zrovna daří. Ten člověk nemůže jít chvíli rovně, musí se zatáčet. To jsem zatočil, stejně mi to nepomohlo. Lékárna. Jak to predikuje, kam to bude střílet, tak prčic. Protože nemám už turbo, když jsem nějaký měl. No, tenhle vůbec mě tady zblokuje, takže mě to rovnou zabije. No, teď už se tomu nevyhnu. No, jak se tomu mám asi vyhnout, to mi vysvětlete teda. Když se konečně udržím na silnici trochu, tak mě to zastřelí. Restart mise. Tak já nevím, jak se mám vyhnout tady tý kravině. Jako když jedu do pravýho úhle, tak se tomu ještě jakž tak vyhnu, ale když to hodí přede mě, tak jak? Že bych zabrzdil. Když použiju turbo a chci jako to projet, tak to nejde, to nestihnu. Když budu brzdit, tak to zase nedoženu loď. Tady do zatáčky to jakž tak jde, protože to je vždycky mimo. Mimo tu moji osu dopředu. No a ještě to přede mnou. A to ještě nejedu na plný kotel, no, tak jako, co teď asi. Použil jsem turbo. Tohle bylo turbo, jo. Takže jsem se rozjel 10x pomalejš a jsem zase tady na konci mapy, kam jsem vůbec jet neměl. Restart. Takhle by to nešlo, když jezdím zpátky, jako jak to chci vyhrát asi. Aspoň jsem se naučil, že používat turbo na rozjetí je úplně nesmysl, to vůbec nic nedělá. Naopak se ještě zpomalím. To přeskočím a musím jet... Kam to zase jedu? A nebo že já to umím čím dál míň? Destroy boat. Jedu, jak když nejedu. No, takže se musím, to je jasný. No, já bych potřeboval furt zatáčku, a ne abych... Teď jsem sebral druhou tu věc. Když se beru třetí, mám sebrat čtyři, ne? Watch out, James. Tady jsem mu lékárnu, kterou jsem si nikdy nevzal. Přežiju. A teď mám poslední. Teď mám najít ten odpalovač. No, jich je tady víc těch raket. Stačí najít odpalovač. Mi to na radaru ukazuje tamhle někdy tečku. Ale to je ta loď, ne? Takže je to ta loď. Já na chvíli cítnu. Použil jsem turba. Všechny. To byl příjemný zásah. Mám nula. Úplně nula, no, tak jak to mám přežít. To kde ten odpalovač je, proboha 300 km daleko, nebo já nevím.
No, mám dojet na nějaký finální most a odprásknout loď. Ona je 100 km za mnou a furt mě zabíjí. Tohle je pěkně blbá mise, teda to musím říct. Přeskočím, tady se přizabiju. No, jsem to nesebral, ale nevadí, ono jich je tam víc. Zase zatáčím na blbou stranu, že jo? To tady takhle objede. Protože ona si tam jede do kolečka, takže ztratí náskok. To je moje jediná šance. Nemohl jsem jet náhodou rovnou, to asi těžko. Ne, tam není silnice. Takhle to přeskočím, ano, jenže to už na kole nedopadnu. Dopad jsem. No mě to většinou resetovalo, když se stalo něco takového. No tak to bylo efektní teda. Tak. Už jsem se chtěl divit, že po mně nikdo nestřílí. Tamhle ta lékárna, tentokrát jí blokuje auto, dobře. Tak si nevemu, když na ní mám klid. Takhle to buchne do ksichtu, nevím, tady do ksichtu, skoro. Teď úplně, dobře. Jsem skoro mrtvej. No, vlastně, jsme tady do cesty. Je to naschvál tak udělaný, že tím turbem bych to normálně projel. On je to udělaný tak, aby to nešlo. Já jedu celou dobu v nějakém smyku debilním. Nechci jet ve smyku. No, teď jsem někde. Teď jsem zabočil někam, kam jsem neměl. Stejně by mě dostali. A třeba jsem tam i měl, ale proč mi to na radaru neukazuje aspoň ten cíl, proč mi to ukazuje blbou loď, s kterou nemůžu nic dělat. A už jsem byl docela daleko, takže to je podle mě jenom otázka náhody. A takový efektní skok jsem tady udělal, už se mi nikdy nepovede. Nehrabej pro boha. Mají furt samý vychytávky, ale aby tam měli nějakou kontrolu trakce, to ne. Mě, když se to přede mnou začne objevovat a hodím v tu chvíli turbo, abych to měl v klidu projet. Ale ne, to nejde. No, jsem skoro mrtvej. Nesmysl. No co proti tomu mám dělat, tak to mám hledat zastavit, to je jediné, co proti tomu jde udělat. Jsem se měl podívat na nějaký let's play zase, to dělají ostatní. Chtěl opravdu vidět, tam zase někdo projede úplně lehce, že ani neví, že někde něco se dělo. Víš, proč tady jezdíte, když tady jezdím já? Jednou, jsem to k ničemu nebude. Ještě musím najít skokánky. Dobrý. Já to přežil. Prčic. A žiju tak aspoň, abych se podíval, kam mám dojet, abych věděl, ne. To mi snad můžete splnit. To už nemusím sbírat. Neměl jsem tam zajet. No, zřejmě ne, když je tady lékárna. Hele, něco se tady děje. Je launcher. Můžu střílet. To je hezký, jenže ta loď už projela. Neprojela.
Tam něco bylo. Target lost. A nic nevidím. Tam nějaký výbuch. Ach jo. No ale dojel jsem tam. No. Tak tím to mám pak nějak ještě sestřelit. Super. Velice zábavné. Chcete říct, jako, že jsem to celý hrál znova jenom proto, abych se dostal úplně do stejného místa a nikam dál. Snad ne. No tak když se neudrží ani na silnici, dejte. Ani bože. No, ještě jsem si tam dal jiný pohled. Já se ho tam zkusím nechat. Pomáhá to opravdu hodně. To se opravdu nedá ovládat tohleto. Já se na ten lag budu muset podívat, protože to nejde. Hrát závodní hru s lagama v ovládání, to je opravdu, já nevím, nadpozemský, já nevím co, schopnosti, abych měl. A proč já to tady hraju? Proč já se tady na začátku snažím o něco, když to nejde napoprvé? Prostě nejde udržet na silnici. No, konečně si něco stane. Teď asi budou otravovat tyhle auta debilní. No. Mě zajímalo, jak oni to vždycky vymýšlí. A dáme tam, že odnikud budou lítat bomby a budou na něj padat, ať uhne kam uhne a nebude se vyhnout. To bude dobrý. Ale to ještě nebude všechno. Ještě tam dáme auta, které budou blokovat. To je paráda. No a na konci, když náhodou nějakým zázrakem dojede na konec, jo, tak mu dáme do ruky nějakou ostřelovačku. A musí zamířit tu loď a trefit ji, a když ji netrefí, tak to bude dělat celý znovu. A to bude sranda. Bude nejlepší hra na světě. Takhle si nějak si představuju, že to vypadá ve vymýšlení her. A zase na druhou stranu já mám plnou životnost, když se tomu tolik nevěnuju a plácám tady blbosti. Asi to nesmím brát tak vážně, ty hry. Musím si cestou na něco stěžovat. A pak mi to půjde a dohraju to ani nebudu vědět jak. A ještě skokánek mu dáme do cesty. Aby už vůbec nemohl zatáčet, když náhodou se mu podaří tady v tom nesmyslu zatočit, tak ve vzduchu zatáčet nemůže, takže to je úplně nejlepší. No, když už náhodou žije, tak ho zabijeme. To už by mi nemuseli házet ty bomby, ne, když už jsem na konci. Mají jediný štěstí, že tohle nenaskriptovali, tohle byla náhoda. Že mám nula, jsem na konci, je tam životnost. A v té životnosti se projíždí zrovna nějaký idiot, do kterého nabourám a zabiju se. Protože kdyby tohle udělali úmyslně, tak už neexistuje žádná naděje na nic na světě. Konec světa. Kdyby mi dali aspoň traktor, i ten by jel líp. Restart. A to jsem si to vybral dobrovolně, tuhle hru. To je na tom to nejhorší. A dokonce jsem si ji vybral třikrát dobrovolně. Jo. Se člověk prostě nepoučí. Tady hodí bombu, já to vím, skrz střechu, mě to nezabilo. Co divím. Tak divím, že jsem zapomněl ji uhejbat. Totiž pokud chce člověk aspoň trošku přežít, tak nesmí jet rovně. Musí furt sem tam, musí doufat, že ho to zaměří v tom momentu, kdy míří někam, kam nechce jet. No, hoď se ještě hodiny, naprogramujte si tam nějakou simulaci. Potřeba u takovýhle hry. A zase mě v životnosti dokonce oba. Úplně nejlepší.
že mi ta životnost vůbec nepomohla, mám ještě méně, než jsem měl předtím. Tak děkuju. To bylo velmi zábavné. Jak tady mám si kličkovat? Skokánek, zabiju ve vzduchu. Ano, se zabiju voně sám, a když ne, tak mě zabije. Už se jim vyhnu a ještě se utopím nakonec, jo. Zabije mě střela, nabourám do auta, ještě se utopím. Jako víc už mě to zabít nemůže. No jo. Takže hodinu jsem se sem dostával, hodinu budu hrát tohleto a dál se nedostal. Takže jednou jsem dojel nakonec. Když jsem dojel jednou nakonec, tak tam dojedu víckrát. Jenže to neznamená, že mám dojet jenom nakonec a něco tam odprásknout. Ne, musím ještě se chopit něčeho a mířit na nějakou blbou loď. No, zřejmě to dělám špatně totiž, protože já vůbec nedělám to, co po mně chce ta hra, že jo? Ta po mně chce, abych si tady bral turba. Používal je a dojel tam brzo a měl čas na zamíření. Já to nedělám, protože je to peklo. Když chci vzít turbo, tak se rozhoduju mezi tím, jestli mě to zabije, protože spadnu do vody nebo jinam. A nebo jestli si vezmu turbo a úspěšně budu moct někdy možná použít. To je ještě druhá věc. První věc je sebrat turbo, to je první challenge. A druhá challenge je použít turbo úspěšně někde. Teď mě blokoval zase turbo. Já už nemám turba, ještě je tady používám. Se tohle už nevím, jestli to mám sbírat, ani jsem se nevšiml toho nápisu, jestli už mám 4 nebo nemám. No, mě to zabilo, dobrý. Ale oni po mě nestřílejí. Po mě nestřílejí, už po mě střílejí. Jen co jsem to načal. Ale už jsem snad na konci, ne. Tady byla ta životnost, kterou mě tak zrádně nedovolili vzít minule, tak jsem na konci. No, teď jsem na to zvědavý. Teď už mě nemůžete zabít ani, kdybyste mě trefili. No. No tak to... Pane bože, já to nemůžu... Tak... Your advances are unwelcome, Jane. Střílej, ne ty blbe. Warning, exterior damage detected. Trefil jsem ho. Já jsem ho trefil. Pane bože, já to dal. Jako tam bylo nejhorší to, že ten zaměřovač les jak slimák. A musel jsem teda namířit auto, abych mířil aspoň na tu vodu, protože bych tam v životě nedolez. Ale i tak, když ta loď projela, tak já jsem se za to nemohl otočit. Jsem si musel změnit zbraň, aby se to zrušilo, zjistil vůbec, kde ta loď je, ona to vyzdělá nějak dokola. A pak si to přepnout a znovu na ní zkoušet střílet. Strašný. A ještě ke všemu, ona po mně, když tam dojela, tak po mně zase začala střílet. Já jsem stál na místě, takže kdybych měl málo životnosti, tak umřu a je konec zase. To je úplný peklo. Quit replay. Dostal jsem aspoň hodně skóre. Takže jsem to dokázal. Kolik je? Jsem to dokázal. Ani to netrvalo hodinu. A na prvním dokonce jako nejlepší. A filmeček zase nic. Tak, co máme tady dál? Ze 4 limuzín mám stáhnout nějaký data. Ty by měl být ještě 3 mise, myslím. Takže tadle, a pak ještě 2, a pak je konec. Tak se na to zvědavej. Aspoň uvidím něco novýho. Zas nějaký otevřený svět? Hele, dvojčata. Tak se podíváme na to. Vodní intro. Nebudu to poslouchat, protože
Mind dispenser off. Všechno vím. Tam budu se hodinu bloudit, no, že mi to dají stejně na čas, takže ani hodinu bloudit nemusím a hned mě zabijou. We've learned that as a security precaution, Hammond Light uses a group of mobile vehicles, each equipped with computer terminals. Ježiš, to vypadá zase na nějaký hrabací auto. Jdu na to. Čas, krásnej. No, takže za šipkou. Dělali nový město, nebo to je to samý? Asi jiný. Nebo to samý? Dá se mi trošku, možná je taky tma. Možná to samý? Těžko říct, kdyby dělali dvě různý města. To se mi nechce věřit, asi to bude to samý. A je turbo, to ne. Turbo znamená, že budou chtít, abych rychle někam spěchal. No, co to znamená? Ona pojede, ne? Za jízdy asi. No a co teď? Teďka šipka ukazuje? Jinam. To bylo jako celý, jo. No, to bylo zajímavý auto. Tady není silnice, já jsem to chtěl vzít tady tou uličkou. Moment. Re-establishing connection. Just 2 minutes left. Easy does it, 007. Tam nahoře mám nějaký věci. Re-establishing connection. No, musím být asi blízko, být na píchle. Aha. To asi chápu. Musím být blízko. Teď on na tu blízkost to stahuju. Teď už mám zase jet jinam. Dobře, no tak já pojedu za šipkou, tu turbo jsem si mohl vzít, tady by se to zrovna využilo. Connection lost. Download aborted. Takže, nějak lost. Kam mám jet? Kam ta šipka ukazuje, sakra? Na druhou stranu. Já do nich určitě nemám bourat. Oni se pak vyděsej a přeruší se spojení. On je červený, takže je naštvaný podle mě. Tamhle ten je zelený, no, a ten mi to ukazuje. Já mám turbo. Použiju. 50 sekund, nemůžu stihnout. Tak, teď to stahuje. Stáhlo. No ale čas mi to nepřidalo. Jste dobrý. Ještě mě to zabije? Co mi měl jet do té druhé ulice? No. Jsem moc nevychytal, ale stejně na to mám už málo času. Tak stahuj. Stahuje. No a... došel mi čas, takže můžu to opakovat, ale už vím, jak na to. Můžu si použít turbo. No. Takže hlavně do nich nebourat, asi to byl ten problém. Jsem z těch polovinu. Nejistně tam děsí to turbo, protože to znamená, že ho mám používat. Sbírat hlavně. Nevím, proč bych tady měl sbírat nějaký voleje na silnici. Když tady po mě nikdo nejde. Co mi to pak zdá? Oni to něco vypráví. Kdybych to měl nahlas a uměl anglicky, tak by stačilo poslouchat. Co je? Proč to nechce? Vždyť jsem do něj nenaboural. Asi jsem byl moc blízko, slyšel jsem něco, jak to říkalo too close předtím. Chtěl jsem se tomu vyhnout, tak jsem se do toho trefil. To je přesně důkaz toho lagu. Turbo, ale bojím se ho použít.
Establishing connection. Re-establishing connection. Downloading data now. Download complete. No, konečně. Šipka vůbec nevidím, kam ukazuje, dobrý. Už to vidím, ale já to nemůžu. Když jsem zkazil tu první. Co to tamhle, je to barevný? Jsou poldové? Aha, oni jdou asi po mně. Počkáte, já jsem ho minul. Tak aby to nešlo, když tady minul. Minul můj cíl. Ježiš, jak rychle to stahuje. Přidej. Gigabit tam nasaď. Connection lost. Co já prdel? Můžu rovnou restartnout. Restart mi se. Takže nesmím být ani blízko u něj. Nesmím být daleko u něj. Daleko ještě dobrý, protože to se nevidí. To se jenom přeruší stavovat. Můžu znovu navázat. Ale jak jsem moc blízko u něj, nebudu něj nabourám. Tak se naštve a můžu jít za jiným. No a to už podle mě není moc velká šance, že bych to dal. Tak. Stahuj. By tady byl nějaký lepší ukazatel, já musím koukat tamhle do rohu a pak ještě na cestu. Downloading data. Dobrý. Tak, můžu jít na další. To není odbočka nikde. Bych těm autům zakázal jezdit, když jedu já. Ale podle mě ty auta nebo ty limuzíny asi budou jezdit po každý trošku jinak. Že to někdy třeba ani nepůjde stihnout. Nic mi tady nepřidá čas. No, mám tady milion turb, to je hezký, ale nemám tady rovnou silnici, kde bych to opepřil. Jako třeba teď. Stůj! Tak to bylo na milimetry. Stavuje to? Stavuje. Nevím, jestli jsem dostatečně blízko. Dobrý. A teď, šipka nalevá. Tady není žádná ulice. Kolik mám? Já nevím, kolik jsem měl celkem času, takže nevím, jestli to je reálný. Zase takovýma uličkama, kdybych jel normálně. No, to nikam nevede. Dobrý, no. Takže otázka je, co je tady normálně. To bych taky to město musel znát trošku. No, už jsem tady. A je to v hajzlu. Je to v hajzlu, protože on se rozhodl, že tam bude brzdit, že jo, místo aby všechny nabral a přijel. Takže já jsem tam lítnul, no. A už to nemůžu stihnout. No, tak já nevím, proč mi to vůbec ukazuje, proč mi to rovnou nefailne, že jo, jak to mám asi stihnout. Teďka k nám tomu, pak zase zpátky tomuhle. Jsem tady aspoň nějak nabíral čas, ale jediné, co se tady nabírá, je turbo. A životnost. To je nějakým druhým světě úplně, ne? To je konečně odbočka. Nevím, jestli to udělali nějaký GTAčko, tady všechno. K tomu má, co je potřeba, skoro. Už na ten jízdní model teda. No je zbytečný se tady o to snažit. Tohle nechápu prostě. Proč, když to minu tu jednu, mi to ukazuje na další, když to nejde stihnout. Stejně. To může rovnou failnout.
Once you locate the vehicle, tentokrát to je můj jenom display na konec. When you're in the correct range to intercept the transmission. Tady to taky vemu nakonec. Tady to vemu nakonec. Tady mi to hodí debilní hodiny, protože to musí být super realistický simulátor. Hodím turbo. Co to měl znamenat? Ten nejhorší, když oni tady jezdí s těma ostatníma autama. Až budu takhle stranou, tak dobrý. Samozřejmě, když to hodím přes ručku, tak mám je drobně. Proč ne? Tady si seberu turbo. Životnost ani nechci. To nemůže být nějaký placatý město jako bez baráků, tohle to nějaký louky. Já jsem si nevšiml, kolik času na to přesně mám. Ani nevím, jestli to stahování je závislé na tom, jak jsem daleko, kdyby byl blíž, tedy, že by bylo rychlejší, ale to asi ne. Jsem teďka tak dobrý, že i během stahování si sbírám turbo. Za chvíli mi to půjde, ale... Když jsem zvládnul to s tou lodí, tak tohle musím zvládnout taky. Establishing connection. Jeď, pane bože. Re-establishing connection. Sosej. Já jsem daleko probal, přidej trošku Uber. No, dobrý. Tady zase je to, kde chybí ta ulice. Tady. No, nahoru nebo dolů. Já tomuhle říkám nahoru, tak... Jdu sem. 60 sekund. Jsem měl si zatočit. Jsem se rozhodoval, jestli jo nebo ne. A nakonec jsem udělal hra. Dobře, že jsem měl až úplně okolo. Establishing connection. Někdo po mně střílel? Re-establishing connection. Myslím, že si všimli a pifli do mě, ale pak to vzdali. Ne. Já nevím, kdo to do mě střílí, ale je mi to jedno. A mě to stáhní, proboha. Dělej. Uf. Teď ještě procenta. To je druhá věc. Když to člověk konečně dodělá, pak mu to tady napíše, že to neudělal vlastně. No, dobrý. Dál. Restart. Cože? Takhle, už nejsem zvyklý vůbec, jak se z toho leze. Jo, kdyby to nebylo na čas. Ale třeba jenom na nějaký skóre. Tak by to bylo docela zábavný tady to. A nepotřebuji na čas... Nikdy něco stahovat z limuzín. Takže co tady máme? Mám se vyhnout laserům. Najít doktora Chase. Asi Chase. Položit někam výbušniny. Sebrat 4 protijedy a utíct. Zase všechno bude na čas. Kolikátý je tohleto? To už je ten třetí. Ne, to je druhý. Tak pak bude poslední. Myslím. A pak bude konečně nějaký filmeček snad. Tak co pak nám tady ukážou? Krásný moře? Nebo to bude voda? Potápěcí auto. A small yield neutron bomb designed to burn at extremely high temperatures. Vaporizing all organic materials. Very novel, Q. We must get them to the. Dobře, jdem na to.
Takže vyhnout se. Jo, tohle to můžu nějak použít. Jo, tím se asi budu dívat na ty lasery. Když si to zapnu. Ježišmarja, jak se to mám vyhnout. Pod laserem bude asi dobré. Dobře. To mám jet tam nebo tam? Tam nic není, takže asi tam. Jo, tamhle je nějaký. Takže si podíváme, jaký mají... Co tady dělají? Co když vlezu taky pod něj? Co když vlezu tamhle pod ten? Ne, to nebude dobrý. Tam rovnou projedu. Takže tady je taky. Wow. Au. Aha. Tak jak mě uvidí, tak už mě nevod uvidí. W7, we suspect that Dr. Chase may be in the facility. Ensure you bring her to safety. Jako plížit se autem pod laserama. To teda nevím. Jako. Přijde mi to úplně nejlepší věc. Co když se budu plížit takhle u zdi? Když tady vymýšlet nějaký taktiky. Tak. Jo, tenhle to tady ošáhá všechno. A tamhle tento taky ošáhá všechno. Já musím tady odsadit až pod ní. Takže počkat. Ten šáhne nakonec, ten šáhne nakonec. Oni jsou rozsynchronizovaní. Oni nešáhají spolu, tak to je blbý. Takže teď šli spolu. Teď kdybych vyjel, tak mě akorát sejme. Teď půjdu. Tak. Jak to, doprčit? Ale možná bych to nějak projel takhle, jak si myslím. Chase mám najít teďka. Tohle už nepotřebuji, doufám. Ale nejseš to ty, Chase. To někdo jen tak chodí. Jseš jiný dr. Já mám absolutní nula. Co je tohle to tady? Mám rozbitý radár, nic nevidím. Že už další lasery tady nebudou. Sem asi nemám jet. Tudy se má asi utíct. Tak rozhodně, nebo tudy něco vyjede. Já bych potřeboval nějakou lékárnu. Mám nějakou... Hele, já mám bomby. Jednu. Řekněte, kam jí mám plantnout. A potřebuji lékárnu, nevidím radar, bez toho jsem bez ruky. Určitě máme tamhle do prostředka, jak to tam smažej. Ale sem mám určitě plantnout bombu. Ne, to je Chase. Oh, James, you're wonderful. To je ženská. No dobrý, no a kam to mám poplantit? To tady vypadá, objektivy. Jo, jenom jednu mám plantnout, já jsem myslel, že víc. No, to je dobrý, no. To mám plantnout určitě dáme do prostřed, proto to tam tak blbne. No, tak já se tady ještě takhle projedu. Tam musím prostě na náhodu projet a ani tam nevidím žádný cíl, že by mě to jako nějak... Ale co říš o sejmu? Já nemám kulomet. Já mám jiný auto vlastně. Možná bych to plantnul někam sem? To je blbost. Tohle je jenom nějaká chodba, která ani nevím, proč je teďka ještě už otevřená. Musím tam zkusit vjet. Ale když se tak dívám, mělo by to jít, no. To trošku rozjedu.
počkat, ono to zase nějak šmajdá. No jo. Oni to jsou tři a každý ukazuje jinám, no tak to je ještě lepší. Já myslím, že ukazuje jenom do dvou úrovní. No, tak to nevím teda. Tady osmává. Tak, tak. Teď se tady zabiju. Nakonec zjistím, že mě to nezraňuje, ne, ty lasery. No a co teď, když jsem tady? Jsem málem zabil sám tím nárazem. Já tady nic neudělám, já to sem plantnu, mně to jedno. Tak já to plantnu. Tam ne! Já jsem to třeba nemusel plantovat vůbec k tomu. Ale já jsem nesebral ty čtyři věci a už po mně chtěli, abych to... No, kolektní. Divný. No, zase tady s těma lítěrama, pane bože. Mám ten plantiák, mám. Co když ho použiju teď? Ne, tak opravdu to asi musím použít tam, no. Takže teď jsem to zkazil. Restart. No tady jsem to nějak proplížil, ale pak jsem to neproplížil. Teď jsem to asi zkazil. Což to proplížím tudy, ne, tudy tam proplížím tentokrát. Žiju. Vůbec nevidím nic nikudy. Já nevím. Já nevidím. No, tak to nebylo na nic, že jsem živej. Mám zase úplnou nulu. Tentokrát mi to ještě čoudí do kamery. Nevadí. Tady mi to ukazuje, takže já sem jdu. Doktorku Chaseovou. Naložím, se tady vykračuje. Mám to plantnout a hned zdrhnout. Třeba mě to nezabíjí, sakra. Já to nechci zjišťovat, ale si to zjistím. Buď to hodím sem a zdrhnu. Ale podle mě to mám hodit k tomu. Tak já to hodím k tomu. Když mě to zabije, jak mě to zabije. Tak se nevlázním. Zabije, když budu odjíždět. Já se aspoň trošku rozjedu na to. Rozjedu. Plantnu to. Utíkám 4 sekundy, 3 sekundy. A teď mám kolektnout nějaký věci. Tohle bouchlo. Já mám něco kolektovat. Mám nula. Hlavně. Oni mi zavřeli. Co to? Já myslel, že mám něco. Nevím. Nevadí. Ale zkusím tady ty lasery projet normálně takhle na prasáka. Rozkalím to. Myslím, že se jede tudy. Musím se na všechny vykašlát. Tohle nebylo dobrý. Znova. Nebudu se tady s nima párat. Teď plížit autem, co to je za nesmysl. Skoro mi to vyšlo. Tak já se asi plížit budu, no. Tak co já mám dělat? A já až tu druhou část se nemusím plížit možná. A to zkusím takhle normálně na normální oči. Až to jenom takhle... Tak pokud to nepůjde. A nebo že oni vždycky vymyslí takovou blbost. Plížit se člověkem? Dobře.
ale autem, který za prvý nikam nevidí. Za druhý nemůže jezdit nebo chodit jinam než dopředu, dozadu. Tak tady bych to potřeboval projet rovně. To roztachtím a jedu. Takže mě tak rychle zahlídli. Dobrý. Takhle by to šlo, takhle to můžu dělat. Takže žiju. Tak vemu tady Chase-ku. Určitě můžu zajet. I když normální lidi taky nejde zajet. Tak, teďka si vlezu tady pod ten laser, který mě teďka poprvé sejme. Teď to říkám. Takže teď už to víme, že mě to, no to je taky úplně. Když už se dostanu tam, tak pak už se nedostanu z toho laseru, jo. W7. We suspect that Dr. Chase may be in the facility. Ensure you bring her to safety. Já nic nevidím, prostě to je opravdu zábava. Ještě to hodí hodiny, že jo. Tak. Já se musím načasovat. Teď. O, teď jsem to načasoval jako mistr. Ale mohl bych je taky druhou stranu a to bude blíž, jo. Nezdá se. Tak pojď. Tak co je, sakra? On se jí nechce chodit. No, a teď je jako, co s tímhle, no. Musím sem bombu. Musím to rozjet. Ještě když se to správně načasuje. To tam je krásně projet, tam i zven. Že tenhle laser mám takový pocit, že mě spálí hned. I když mám plnou životnost. Takhle. No, to vyšlo. Nezastavovat a držet plyn. Já jsem polevil trošku. No, to měsíc cvakne. Já jsem nic nekolektnul. Co to? No, v té továrně i kopce. Já to už utíkám. Pojedu horem. Tam bude to nějak podstřít. Tam jsem měl něco sebrat na radaru, tam něco je. Do prčic. To je určitě to, co jsem měl sbírat, no. Podle to. Že bych se vrátil. Na dva jsem tam nechal, no. Pane bože, už jsem to mohl mít. Tak hezky se mi to povedlo odpálit. Tady to mají blbě napsaný. I když nemají, no. Jako já dělám ty dva úkoly najednou, utíkám a sbírám ty věci, jo. Tak restart. No, už se mi nepovede nikdy takhle dobře. Ani neodjedu z těch laserů. Z těchto ne, z tamtěch, myslím. No, tak se rozkuchaj. No, restart. Tady to je v pohodě, tohle by šlo nějak prošašit. Ale co tam ten laser, tam ten dělám prostě na náhodu. Ten velký. Ten mě určitě zabíjí na jedno střelení. Tak. No, tady již to dobře rozklíčuju. Což nebylo teď úplně moc nejlíp. Ale bylo. Já jsem to chtěl vzít tudy, tady je to přece jenom se mi zdá blíž. Nemusí bombu.
Protože takhle jdu po směru toho otáčení. Tak to by mělo být bezpečnější. Ale zapomněl. Nastup. Oh, James, you're wonderful. Jsem wonderful. A teď umřeme. To už je ten východ, není. Tak já to musím vzít. Takže tohle je nejdál. Tak. Já jsem přejel ty dveře. No tak teď už tam stíhám, teď už mi to ustřelilo. Teď neprojedu těma dveřma. Zaručeně, že ne. No to vidím. Je, to se mi zdá. Ne, opravdu na opakování milionkrát dokola. A to se mi daří ten laser projíždět, ten kulatej. Tenhle šahá, až kdo ví kam, tak ten je bezpečný. Tenhle už je horší. Ten šahá jenom sem tam. To je hned zpátky, ale je to taky v pohodě. A tady vždycky musím počkat, až on pojede tam. Teď jsem to udělal přesně blbě. Ano. A ještě jsem tady zastavil, to je úplná největší blbost, protože jsem doufal, že mě neuvidí. Ale nevadí to, protože tuhle tu životnost už mi nikdo neveme. Buď mě zabijou úplně tady ty velký lasery, který by mě určitě zabili úplně, i kdyby jsem měl plnou životnost. To nevím. Oh, James, you're wonderful. Teď mě zase rozsekají, ale doufám, že ne. Taky na to musím podívat. Kde je ten východ? Támhle. Stačí je rovně. Žije. Trefil jsem se tam. 3 sekundy. Tohle vybouchne, dobrý. Jenom projet vratama a sebrat všechno. Tak jak to tady bylo? Kudy jsem jel? Já se tamhle nahoře jsem to viděl. Do prčic, tak už to můžu. No. Už to... Počkat, on mi neubývá čas. Dávám plyn, držím plyn a jede to dozadu. No, postav se na střechu, jo, to je normální. Se většinou tak stává, když auto stojí na 4 kolech, najednou se převrátí. Ale už aspoň vím snad, kde jsou všechny ty opičárny, takže nejdřív musím nalevo, potom napravo, potom nalevo a potom to je někde asi taky napravo. No, uvidíme. Přestávám se bát toho velkého laseru. Jestli jsem měl do teďka štěstí, teď už to nikdy nedám, tak je to škoda. Sednu, tak, teď to rozjedu, zase blbě, protože on pojede přímo na mě, nebudu zastavovat, hele, jsem toho minul, dobrý, to vyšlo, takže tohle vyšlo. Doktorka, dobrý, tady si to zase naměřím. Tady někde by to mohlo jít. Ještě kousek. Tak, teď to rozjedu, úplně bez časování. Vidím bombu. Slyším, ani se mě nezajímá, musím doleva. Na začátku doleva, doleva. Ale nejdřív krz dveře. Leva. Tak, to bude před nosem. Seberu jeden antidot. Tak. Teď mám takový dojem, že to bylo někde vpravo. Ne, tady musím taky doleva. Pustil jsem plyn a to znamená, že mi to takhle rozhodí. Ano. Tak. A
teďka normálně, jak jsem jel původně. Což už vůbec nevím, jak jsem jel, ale žádná zrada tady snad nebyla. Ještě jeden, tak. Teď akorát ty dveře. Skočím do vody. Skoč, žádný čas tady není, ale předtím mě to zabilo bez času. Doufám, že jsem to stihl. Jinak by to bylo do bíla. Obraz. Uf. Hele, dostal jsem nějaký cheaty. Co to má být? Tohle byl... Neříkejte mi, že to byl poslední level. Já myslím, že má být ještě jeden. Ale že už jsem dostal nějaký cheaty, to je podezřelý. Quit replay. Teď bude filmeček. Jak se to seklo? To už jsem viděl. To se asi minule přehrálo nějakou milem, nebo co? Asi mi děkuje, že jsem tak dobrý. A minule, ale předtím jsem byl na prvním místě a teďka nejsem. A nikdo mi neděkoval. No. Já jsem to dohrál. Nebo nedohrál. Moment, moment, jak to, že tady mám New York, New York, no to jsem to dohrál, když dojedu na konec. River, stahování z limuzín, tohle je to, co jsem udělal teď. Showdown. Další. To jde dokola furt. Mexiko, no to známe. Že tyhle volby jdou furt dokola. Takže poslední je... Showdown. Ne, to je první. Tohle, tady s tím autem. Teď jsem stahoval limuzíny a teďka tohle. To už je konec. To je jako konec hry, tohleto, jo. Videjko se mi přehrálo, renderovaný, který už se mi přehrálo předtím. Ani mi to nenapíše, jako, jsi nejlepší, dohrál jsi to. No, jenomže jsem dostal nějaký cheaty někde. No, to se na ty cheaty můžu ještě podívat. No, nevím jak. Help. Myslím, že cheaty tady v těch hrách byly vždycky od začátku. Trojúhelník. Tak já to savenu. Schválně si tam mám moji starou pozici. Mám. Samé. Přepíšu. Ano. DDD. Dobrý. Puste mě. No dobrý. Pryč, trojúhelník. Cheaty. Ale to je nějaká jiná ženská hodla. A jak to, že tady to přehrává tenhle filmeček, který mi to nepřehrávalo? Jo, aha, možná, že jsem udělal nějaký rekord speciální tady, když to udělám do 90 sekund, tak se mi to možná přehraje tady to. Ale já se můžu přehrát tady, tak co? No jo, dole to píše, že je to dostupný v kompletní, v hotových misích. To je sice hezký. Ale já jsem ty mise... A tady se to neanimuje. Já jsem ty mise dodělal a stejně se mi to nepřehrálo. Tohle se mi taky nepřehrálo. No. You can turn off the charm, Mr. Bond. I'm immune. What does intrigue me though is a challenge. Are you up for it? No, takže když zraním civilisty, tak to nebude tolerovaný. Ale tady ta předtím. Tady prostě video není. Proč? 2P no radar.
To jsou kódy tady. Tak asi když... A já si nemůžu vybrat, jestli půjdu hrát s radarem nebo bez. To, aby člověk dekódoval, co to chtějí. Tohle se mi přehrálo. Tohle se mi přehrálo? Nebo jsem si přehrál? U toho airstrike, nebo nepřehrál? Hodím poprvý. Tak si projedu všechny. No, tohle je zase ninja. Tentokrát už nemá plechový oblečení. Perfection. Dává odměny. No, kdo ví co, asi 100%, že mám nahrát, nebo co? No, tohle už je furt dokola. River. Download. Ale tohle, nějaký nový. No, ale není to video. Showdown. Escape Border je první. Game Break. No, to je to svona. Tak já to nechápu nějak. To je jedno. A to jsou ty cheaty, jo. To jsou ty cheaty. Zajímavý cheaty. Pokračovat. No dobrý, no. Takže to je všechno. Takže já jsem to dohrál. Zajímavý teda. Asi nečekali, že to někdo dohraje, protože jako napsat tam nic. Tam vlastně nic nenapsali. A čekal jsem teda, že opravdu aspoň nakonec, když na začátku bylo video z filmu. Takže na konci, když už to nedali doprostřed a už tam nedali ani ty renderovaný většinou, takže aspoň nakonec dají zase video z filmu. No já jsem nedostal ani congratulations v obrazovku. Jsem dal jenom dostal blikající nápis, že jsem dostal cheaty. To je celý. Oni to neřekne, že jsem hru dohrál. To musím vyvěštit, že už tam není další level. A ještě to udělají tak, že ty levely, když si člověk vybírá a dojede na poslední, tak za tím posledním je zase první. Když to teď to vždycky končilo tam, kam jsem to dohrál. Teď to nikde nekončí, teď to jde furt dokola. No a teda divný, no. Ale dohrál jsem to. Aspoň to jsem dokázal. Na jeden zátah. Bez cheatu. Tak zase příště u nějaký doufám, že lepší hry bez lagu. Na ten lag se ještě budu muset podívat. Tak čau.